Ahoj, vítám vás u svého prvního vlogu. Dneska jedeme do Hradce, test day. Bohužel naše auto ještě není hotový, tak jedeme z Venda Drift. Dám vám tady odkaz na YouTube. Počasí nám teda zatím moc nepřeje, začíná kapat, tak doufám, že se to vyčasí ještě. Tak jedeme teďka k Vendovi naložit auto a vyrazíme do Hradce, tak pak se vám zase ozvu. Šéfík. Jsem možná trochu posunul dopředu. Ahoj. Nazdar, pane. Co, máš se? Dobrý. Jo. Jaký to bylo včera? Jo, dobrý. Bylo asi trošku náročný, ne? Vypadáš. Ty vole, no. Ale na to couvání bych asi neměl držet v jedné ruce kameru, že? A ještě s takým malinkým autem tady. Teď mrtvě. Dívej, ujíždí mu auto. A už mi něho to vůbec netrápí. Chci ještě nahoru, dej, nahoru, dej. A do cesty ještě dál, no? Ne, zase nebude držet to. Vašku, jak jde Tetris? Ty vole, jako to od rána nejde. Pocity? Ty vůbec to nebrzdí. Vůbec to nebrzdí? Hej, ty mě dobře strašíš. Ale jako snaží dobrý a pedál. Jo. Brně, ale má to tak. Kolikže to má? 330.
30 na 30, 30 teda super jako. 400 pade krauťák asi. No tam je asi dobrý ten průběh, že? No, je to hnedka jde od spotu, vidíš. Jo, jo, jo. 2000 otáček. A už to táhá, že? Všechno to začalo včerejším večerem. Tam to začalo, bych řekl. Ty, když se tě ptal, který okruh si dáš, tak ten krátký asi jako takhle krátký jsi nečekal, že? Asi 2 metry, vole. Při dvojce Šlánov. To bude timelapse. Aspoň všichni uvidí tvoje bicáky. Ale bacha, ať z toho nelítají ty špony, o tom by mohl Martina... Jitku, já tě když tak rozdejchám. No, tak, tak. Ty pičo, neříkaj. Ty malý kladítko, drž to pořádně. Nenajde ani hovno. Ruči, zkusil ještě. Kdyby to byla tam... Jsem zapnul kameru zrovna. Nebo. Můžu začít? Ne, počkej. No, nebo zkus. Ona slevila, ale to nevadí. Ne, ona se akorát narovnala, pokračuj. Auč, jo. Bojí to. Ježišmarja, chudák, šrovnou. Dobrý, ještě otoč trošku. Dobrý. Musí být vidět, že to není zadarmo. Celý záznam o vendovej polose, vole. Jdeš mu zase reklamu na díl. Ještě? Upadne kolo. Ještě? To má na zádech, jo, tu reklamu. No, že nevěděl, že to bude točit, víš? Dobrý. Jo. Nestačíš ani dělat, ty vole, jo? Profesionál na polos, ty vole. Ale jak pomeneš to video, to video? Výměna polos. Pas vedle pasti. Ani očko neosadíš, do piče. Hele, asi dobrý bych řekl, jo? Počkej. Chyba, vole. Dobrý.
Budeš něj jí, jo, ty ne, klidně. Se tady. To chceš? Drž něj do toho. Tak, a ty zvedej, prosím. Výborný, hezky jedeš. Super. Tak, tak. Ještě pojď. Ještě pojď. A počkej, už asi stačí, něco jste jí skurvil. Tohle ne. Super, a zavři ho teďka. A dáme ho sem dopředu pod to. Ještě, no a pojď nahoru. Tady možná při to, ne? Při tvýho heverem? Tady vzadu teďka. Já ho tam měl. Tenhle. Tyhle máš úplně stáhlý na krev už? Ne, jsou povolený. Mrtka jedna. To bude z čeho? To je z ty starý? Uh-huh. No to nejpráč, to bylo vrtaný, ty vole. Co mě říká, z čeho to je bolosa teda? Nevím, ale nesmí to vstečovat. Nebo hledat neobrovně. Hlavně bacha, až si zapálíš, vole. Ruská sprcha. A můžu na rande, vole. Vyvoněnej, vole. No. Jak dostaneš tak hlad? Plasty.
tlačí, chlapí. Máme po test day, kde bohužel v první jízdě se nám hnedka stříhla polosa na vnitřním kloubu u diferáku. No, tak jsme ho chtěli vyměnit, tu polosu, ale zjistili jsme, že v těhlici je totálně strhlá matka, takže ho nepovolíme. Tak jsme se rozhodli, že vyměníme ten kloub přímo na autě, kdy teda po dvouhodinovém boji jsme zjistili, že je tam nějaký atyp a že nesedí prostě ani rozteč roubu nic. Tak bohužel nám nezbylo už nic jiného, než to vzdát. Naložit auto na vlek a mohli jsme jít domů. Tak se omlouvám, že už pak nebyla ani moc nálada natáčet. Ale bohužel to k tomu taky někdy patří. Tak doufám, že se vám video líbilo i tak, i s tím málem, co tam bylo zjíst a tak dál. A třeba zas příště. Tak se mějte, čauec.